A vůdcem královských vojsk bude Jiří Burian. A aby to bylo trochu zajímavější, tak to bude pantomima, ovšem s tím, že hlas všem jmenovaným propůjčí Jonáš Vecko. Takže teď zhlédnete poslední část posledního dějství zmiňované hry Mikuláše z Pocštejna, tedy moment, kdy Mikuláš už skončí úplně v poslední části hradu a markrabě Karel tehdejší přichází. Takže já vám děkuji a přeju hezkou zábavu i s akrobatickými kousky. Za vítězství nové, jehož dobyla zde naše zbraň. 9 týdnů krušně zápasila zákonná moc s hrubým bezprávím. Zemská kázeň s plachou bezúzností. Žeňte útokem hned na věč tuto. Ještě s poslední nám úrazem. A sem přiveďte mi odbojníka věrný Štemberku. Neb zde konati, chci nad ním soud. Štemberk. Stane se, milosti královská, vzhůru proti věži, ať jest dokonáno vítězství. Karel. Šťastný ten nám zešel po trampotách, poctivosti dáno vítězství, celý kraj si brzy odpočine, znovu zaskví se štít královský. Karel. Aj to jistě šlechtična hradní Alžběta, stanuši před věží. Och, jak skutkem jsou mé obavy, ta tam jest nedobytnost Pocštejna, přetrhať se boží trpělivost a následky hříchu ničí nás. Boží rodičko, teď ochraň nás. Karel postoupí v jich vstříc. Bůh lí útěchu do srdcí vašich a ulehčí vám tu těžkou strast. Se markrabě a Čech, správce Karel, od té chvíle déšť má Pocštejna. Alžběta. Dík tvé výsosti za slova těchy, jsem Alžběta, choď Mikulášova, jako vítěz, jako zeměpán teď naloží jakkoliv s našimi statky, jen mé rodině rač dá ti milosti a trest mírný, muži, podvojníku. Karel. Rodiny tvé hodlám ušetřiti, neb mi známa její nevinnost. Pan Mikuláš přísného však trestu dojít musí, za vzdor, bezbožnost. Alžběta. Na zboží i na svobodě nechtěj, pádně stihne spravedlivý trest. Života jen nežádej si jeho a nech otci smutné rodině. Slzí. Karel. Milá paní, bol tvůj dojímá mě, práva však nesmí se zastaviti. Štemberk. Královská milosti, živí nepřátelé vzdali se, jen pan Mikuláš nám odporuje. Tuto ve věži se zaveniv a věže té nechce se více vzdáti. Nelze této věže dobít, musela by být zbožena. Rozkaž tedy, co se státi má. Karel.
poslechl výzvité. Štemberk volá do věže. Pane Mikuláši z Počtejna, jen si na Liticích, v Valdenburgu, v Kostelci i na Žamberku vládl. Z moci královské tě vyzývám. Zdej se, sily ve věži a sestup. Přemožencem před soud vítězů. Přemožencem před soud vítězů. Nahoře ve věži otevře se okénko a Mikuláš vyhlédne z něho. Štemberk. Karel Markrabě a správce Čech vyzývá tě, abys přišel sem a se před ním stychu se zodpovídal. Mikuláš. Nahnul se z okénka věže. Ha! Mě nedosáhneš, mocný Karle. Leč, jak nad tebe jsem povýšen. Já jsem Mikuláš, pán ve svém panství a ty s lupičem nestatkových. Já dnes propich odsuzuji tebe. Karel. Zbojník jest to, jen se nezalekne, ni soudu, ni popravy. Paní z Počtejna, ty zkus ještě vůdlí jeho láskou oblomit. Alžběta volá do věže. Mikuláši, manžele můj drahý, vyslyš úpěnlivou prosbu mou. Ztraceno vše, zač si boj ten vedl, zachraň aspoň štěstí rodiny. Podlehl jsi sice v čestném boji, vítězem však je sám králův syn. Boj se, vzdej se čestně jak muž muži a buď jist, že smířen odejdeš. Mikuláš. Nahnul se zpět z okénka. Pros jen za sebe, já nechci žít. Víně přemoženca před světem. Milost by mi jen více ponížila. Vzpřímí se zase. Alžběta. Zapřísahám tě, pojď k soudu syn. Karel. Kámen měkčím jest než tento zbojník. Naposled buď ještě varován. Štemberk volá. Posledně tě, pane Mikuláši, před soudnou sem volám stolici. Odpověz, zda chceš se zodpovídat. Mikuláš z věže. Nechci, konejte jen soud svůj dál. Karel. Řádným soudem i milosti zhrdá, panuj protož právo válečné. Slyšte tedy nezvratný můj nález. Zprotivit se Bohu, právu, králi, smrti trestán buď pan Mikuláš. Alžběta. Věčný Bože, milost. Spíná ruce ke Kristovi. Karel. Za zboží pak jeho ode dneška hrady Počtejn a Litice královské jsou statkem komory. Alžběta, klekajíce opět před Krista. Králem si dej milost chodivému. Karel, marný nářek, rozsudek již vyřčen a bude také vykonán. Tato věž budiš podkopána, aby zřídila se k základům a v svých troskách surového pána uspala do věčných smrti dům. Štemberk. To patří zbojníku a vrahu. Karel, ruče dejte se hned do práce. Štemberku, na to vás v tom krásném hradě čeká odpočinek i bohatý kvas. Neboť za vítězství hodné reka celý hrad vám dávám na pospas. Štemberk. Sláva, ať žije náš Markrabě. Karel. Nuže k dílu, hoši, pospěšte si. Vojsko začne bourati věž. Mikuláš zmizí od okna.
protivil, kéž by Bůh jenž žehnal zbraním práva, blaho drahé vlasti udělil.